Ladies and gentlemen, všechny vás srdečně vítám v kanálu Sáků, na mém YouTube Sáků, nebo jak tak, to podobně. A vy, co mě sledujete, vím, že teď jsem měl menší odmrku, co se týče natáčení mých videosáků, protože jsem byl prostě mimo tuhle dimenzi, byl jsem úplně někde jinde, kde jsem neměl možnost natáčet, a to bych tak úplně nerozebíval, ale spíš, že už jsem tady zpátky a vracím se k mýmu tradičnímu natáčení. Znáte to, jeden týden videjci předele, druhý týden třeba žádný video, ale víte, že to stojí za to, že jeden týden jsem schopný natočit třeba i 20 videí, potom třeba se mám odmrku týden, ale už to nebude taková odmrka jako měsíc nebo 3 týdny, že bych nenatáčel, to ne, já jsem měl nějaký problémy s telefonem, nebo respektive s telefonama, já jsem jich měl víc, jo, a jsem je furt nějak ztrácel a vždycky jsem si vyřídil simku a to, pak už jsem ani neměl náladu jak natáčet, protože to víte, nějaký životní starosti a tady to, jo, to bych taky úplně nerozebíral, ale důležitý je, že už jsem zpátky, už jsem ready, už jsem zpátky tak, jak potřebuju, jo, takže aktivně na YouTube zase, teď moje krátký poučno zábavnou videa, moje okýnka zkrátka, moje díly zase tady na YouTube budou, a tady to je vlastně jeden z nich. Začal jsem už včera, když jsem vlastně natáčel video, jo, kde jsem vlastně ukazoval moje šperky, protože to víte, já jsem takový podnikatel a podnikatel je vlastně takový onanátor nahoru dolů, jo, že třeba jeden měsíc nemám nic a druhý měsíc mám neskutečný miliony. Jo, a teď je zóna, ta doba, nebo měsíc, já říkám, někdy mám půl roku miliony, někdy nemám měsíc nic, ale maximálně 3 týdny až měsíc, kdy se mi nestalo, že bych neměl nic, a potom třeba půl roku, rok mám neskutečný miliony, než mi to krachne, a já jsem schopný vždycky, mám takový talent, že během měsíce rozjedu zase podnikání, ale ne jen tak nějaký živnostní činění malinký, ale obrovský podnikání, co mi na rok vynese prostě neskutečný prachy. Jo, tak třeba bylo takový to uvítací video, že už mám zase svoje drahé šperky, pěkně bílý zlatíčko, jo, tady náušnici z bílého zlata, takže jsem šťastný určitě, už mám zase, jak jste viděli, hadvásoky svoje, jo, s Tupakem, tu mikinosáku, jo, takže jsem taky spokojený, že už mám své hadvásáky, jo, a hopérský a to, a už jsem zase vlastně ve vatě, jak se říká, aspoň na ten rok, na dva. No, pak zase počítám, že měsíc, maximálně 2 měsíce, nic, a když říkám nic, tak já jako mám prachy, ale mám třeba 16 tisíc měsíčně, ale když se nedaří, jo, když je fakt bída, tak 16 tisíc vydělám až 20, ale když se daří, jo, jakože teď mám to období, který věřím, že vydrží díl než půl roku, vydrží půl roku až rok, tak mám měsíčně třeba 800 tisíc, jo, prostě až 800 tisíc za měsíc jsem schopen vydělat, jo, takže pro mě 3 miliony není žádný problém, vzhledem k tomu, že podnikám, tak mám podnikový konto, jo, na ně mám strašných peněz, jo, ale to vždycky, když nepodnikám třeba ten měsíc, tak to prostě secím, jako no, ale teď už secit nemusím, protože teď, jak říkám, mám peněz jak želez.